No, tak dobrý den. My jsme se pokusili, nebo pokusíme se předat všem kandidátům, kteří postoupili do druhého kola, materiály, které jsme posílali k problematice vody. A tady čekáme teďka na vstup nebo odchod pana Pavla s tím, že mu ty materiály chceme předat do rukou, protože už jsme je posílali třikrát a zatím jsme nedostali odpověď ani od jednoho z kandidátů, kteří postoupili do druhého kola. Takže proto tu teď čekáme. Je to hektické, ale doufám, že se dočkáme. Děkuju. Ahoj Radku, tak povedlo se. Takže dobrý den, pokus... Můžeš nic, protože... Ano. Můžeš, tak povedlo dobrý se. Dobrý den, pokusili jsme se úspěšně předat podklady, které dostali všichni senátoři, všichni poslanci, celá vláda, tak jsme ji teď v tuto chvíli fyzicky předali panu Pavlovi s tím, že uděláme úplně stejný pokus předat i panu Babišovi, protože požadujeme nebo žádáme ty lidi, aby se seznámili s tou problematikou kolem vody a začali ji s náma řešit. Je jedno, jestli budou nebo nebudou prezidenti, protože pokud budou v politice, tak mají určité možnosti tu problematiku řešit. Bez toho, že jim informace dáme, po ní nemůžeme žádat nápravu, ale v tuto chvíli jsme ten materiál předali dalšímu z politiků na vrcholné pozici. Doufám, že to, co tady bylo řečeno, a já jsem to řekl jasně, jako voják chápete, že za 3 dny bez vody vás nezajímá, jestli máte nebo nemáte patrony, a myslím, že ten člověk na to kývnul, že to chápe. Děkuju. Já ti taky děkuju. Bylo to dlouhé, trvalo to asi 20 nebo já nevím, možná 30 minut tady to čekání, jo? Ale stálo to za to tak jako, bez toho, že ty materiály předáme, nemůžeme chtít po těch lidech, aby se k tomu vyjadřovali. Takže stálo za to tady počkat, jinou cestu nevidím, než prostě fyzicky předávat. Posílali jsme poštou, skončilo to určitě u nějakého týmu a Bůh ví, kde to leží, takže fyzicky do ruky je to jiné. Tady se nelze vymluvit, že to nebylo doručeno. Tak, děkuju. Já ti taky děkuju. Děkuju moc KTV za to, že si udělalo ten čas a přišlo, protože bez toho, že se lidé dozví, že ty materiály se dostávají k senátorům, k poslancům, k kandidátům na prezidenta, my jsme je poslali prosím vás všem a odpověděli zatím jenom 4, takže potřebujeme všechny. Děkuju.